Můj oblíbený útěk od reality je tady. Let's go! Čepero, jak se dozvíme, jmenuje Kentro, jdete vás u dalšího videa. Dneska se opět společně podíváme na Tube Tycoon, kde jsem trošku hrál za kamerou, jenom trošičku, jenom lehce, kámo, je lehce, malinko, malý linka to. Nacházíme se právě na 8000 odběratelích a jo, trošku jsem hrál za kamerou, zase nějaký sexy videjka, sexy série tady, vlog o novém péru. Jo, měl docela úspěch, 3000 zhlédnutí, já myslím, že to bylo v pohodě. Starší videa nemůžu načíst, ale každopádně můžete si všimnout, že z videa už máme 10 tube mincí men, 10, what the fuck. Ukážu vám ještě dashboard, jo, naše nejúspěšnější video, 10000 zhlédnutí, Running Alive, jo, mám tady rozjetý série nový, každopádně ty za chvilku budou končit, protože už o ně nemá nikdo zájem, man. Začínají nám taktéž dělat videa docela neplechu v tom, že správně, teď to tady vyskočilo, chyba ve vytváření videa, co mám dělat? Takže potřebujeme co nejrychleji žitnout 400 nových odběratelů, abychom měli 8400. Potom, jestli si správně pamatujete, se nám odemkne Tube by obchod, kde se dá sehnat moc dobrý matroškámo. Tam se dají sehnat věci, které vám pomůžou s tím, aby vám ty videa nedělali neplechu právě, aby se vám nahrály správně. A proč to není zpeněžený? Kde na to mám potom vzít? OK, Killer Screed a Running Alive teďko jedeme. Running Alive, 20% zájem, to je fakt super. Minimální zájem o všechno teďko, bohužel. Ale za den vyděláváme už tak průměrně za den, vyděláme takových 30 tube mincí. Nájem platíme asi 7 tube mincí, je to v pohodě. Co nejrychlejš bych se rád dostal někam vejš. Tady vidíte chyba, video není správně oříznuté. Nechápu. 12 dneska, no 12, to není moc. OK, co nejrychleji zkusíme hitnout těch 8400 odběratelů, abychom mohli posunout, jo. Udivující jednorožec, fuck je. Yeah. Okay, tady ještě máme oranžový palec nahoru, který mimochodem můžete dát, jestli se vám tuhle videa líbí, jo. Když je tam oranžový palec nahoru, tak to ještě tak jako ujde, ještě tam máte takový ty 3000, 4000. Oh, ty Volt se líbilo tvé video, ty Volt, to je nějaký polský youtuber. Díky moc, brácho. Díky za podporu. OK, s tím videem počkat. Oh, s tím videem bychom mohli teoreticky hitnout tu magickou hranici. Jo, je to tam. Pozor, teďko pozor, jo. Jsem natěšený jak malý dítě, jdem na to. Tube by obchod, naučit se schopnost. Naučíme se schopnost chodit do města. Jo, už nebudeme takový pusís. Odemčeno. Klikni na ikonu města v kanceláři. Kde? Tady. Vidíte tu ikonu? Oh shit. Jdem tam. Co tady máme? Kancelář, to je taky kancelář. My máme kancelář a máme jenom 8000 odběratelů. Halo? Já mám 18000 a sedím tady. Ne, já si nestěžuju, jsem nejvíc šťastný, že jsem tady. Tube by. Kup si vše potřebné, aby se stal nejzářivější hvězdou na Tube video. To ještě nejsem. Eh? Ok, nejsem, no. Takže, co si můžeme koupit? Stará kamera, natáčení 1 až 2 vteřiny, tady máte statistiky, zvýšení zhlédnutí. Oh, to vám zvyšuje zhlédnutí. Vysoká šance poškození videa. To sedí, já mám teďko starou kameru. Mimochodem, ta kamera, na kterou natáčím, je tak 6 let stará. 6 let mám já, jenom. Nevím, jaký je ročník vyrábění. Ale ono to stačí, jen zatím to stačí, já jsem spokojený, jo. Střední šance poškození videa na mobilní kameru. Headset, mikrofon, ok, takže na to nemáme. Tady editorský, nízká šance poškození videa. Tuto bych si možná chtěl koupit, nějaký editátor. To je co? 1 MB za vteřinu máme upload, to je dost smutný, kámo. Bude o dost rychlejší publikování a postel, ale to je za 6000. Tady je jacuzzi. To je úplně někde jinde, než jsme teďko. OK, takže koupíme si mobilní kameru, koupit. A teď bych si rád pošetřil na T-Movie, abychom mohli editovat mnohem rychlejš, protože tohle je fakt hrozný, jak pomalu editujeme. 200 tube mincí, to znamená, že bychom se jako měli spíš trochu vydělat, protože jinak zkrachujeme a to nikdo nechce. Nikdo. Jak jsme na tom s milníkama? Co je další milník, když teďko máme 8? 15000. Budeme muset vidět statistiku pokročilou. Tam se chceme určitě dostat. A každopádně nám se daří, až na to, že teďko nemáme zpeněžení na jednom videu, tak se nám fakt daří. Nečekal jsem, že se vyhrabeme z toho, co se nám dělo v minulých dílech. Za jeden let's play $13. Musím se vám svěřit o mém lahodném praš. Moje videa stagnujou. Moje views na videích nejsou to, co to bývalo. Budeme muset trošku zabrouzdat do clickbaitového světa. Jestli tohle nepostneš na 5 videí, tak co? Ne, nechci umírat. Tady máš like a to ti musí stačit, kámo. Já nemůžu dělat nic víc, prosím. Já mám právo sedět. Spím, to je tak starý mím. Dám ti na něj srdíčko, když mi slíbí, že už ho nikdy nenapíšeš pod moje video, ok? Dobrý, máme málo energie, tak jo, spánek. Dneska to bylo docela tasty, jo, $30 plus minus. Projedeme ještě jeden den, takhle, natočit. Tak jeden den projedeme a potom začneme s clickbaitama. Budou, co, ne clickbait, to nebudou clickbaity, to budou real věci, ok? No clickbaits. Pozor. Dneska jsem se strašně usmál na lidi, 9000 zhlédnutí. 9000 zhlédnutí. Tady další chyba.
paráda, to s těma chybama. Ta chyba by byla jakž takž v pohodě, jo, nic moc to nedělá na views a takhle. Ale nejhorší na tom je, že když uděláte chybu, tak vám to potom sebere energii na to, abyste to opravili. A může se stát, že prostě díky tomu nevydáte další video nebo takhle. A to sakuje, men, to nechcete. Takže si v obchodě budeme hezky nakupovat a tam potom to bude pecičkový. Ten obchod vám pomůže, aby vám to nepadalo. Tak 36%. Dnes jsem vyprávěl, co všichni dělají. Ne. Mám nápad, udělám nějakou dramu. Udělám nějakou drámu, nějakou tube tycoon drámu. Vyzveme Vedryho na souboj. Vedry zápas v kleci. Vedry, ne, to je moc dlouhý, jenom Vedry zápas. Výzva. Jestli kdyby na to zareagoval tady v té hře. Pane bože, to by bylo úplně insane. To bych fakt dal 10 z 10 recenzí tuhle té hře kdekoliv. Ne, že bych to teď už nedával, ale kámo, to by bylo tak skvěle propracovaný. Já to zkusím ještě párkrát, kdyby náhodou. Odpoví na to? Nikdo na to neodpověděl. OK, no. Ještě jednou. Vedry, otazník. Halo, Vedry, jsi tady? Come on, nic, furt nic, Vedry, you scared? Lord Minion, se líbilo tvoje video, OK, děkuju, ale to není to, co jsem chtěl. Naše videa už mají minimální zájem, ukončíme jednu sérii, chvilku dáme Vedrymu pokoj, chvilku necháme odpočnout, ale pak zase udeříme, OK? Já ten zápas chci, ten zápas bude, tak jo, natočit hru, ukončíme sérii, naschledanou, dáme novou, tak, co můžeme natáčet novýho tady dneska? Je Veslavia Cloudrim, ten bych si fakt zahrál, ale nemám na něj penízky, sorry. Sheep Simulator, 190 tu bude to berem, to bude banger, jdem. Simulator ovce, Vedry se bojí. Kámo, to je mastermind, kámo, 3 tečky a potom další název, to chceš, to je tasty. Teďka jenom side note ode mě, nemám nic proti Vedrymu, OK, Vedry je nejvíc v pohodě týpek, nejvíc ocením za to, co dělá na scéně. Chill, OK? Ale tady zápas, come on, zápas ve hře, víš, jak by to bylo tasty? Mně by se to líbilo, 68 komentářů, yesterday you said tomorrow, so just do it. Kdy je dělaná tuto hra? OK, 78% zájem jenom, to je málo, tak jo. Pochmurnej pozoun, natočit hru, natočíme Killer's Creed, natočíme Sheep Simulator, nenatočíme, shit. Killer's Creed má 0%, fuck. Gabi zkritizoval tvé video. Gabi, já si tě najdu, nějaký Ital. Nějaký Italiano, pizza periano, naskledáno. Oh shit, 2000 zhlédnutí jenom na Killer Street. To je dost málo, to je fakt málo. Musíme pryč natočit poslední epizodu a budeme dělat novou video, novou sérii začneme. Tak, naskledanou. Co ještě se dá tady je dokonce Tube Patron, Patron, angličtina. Jak se dostanu k tomu, Tube Patronu. Tady mám jenom 15 000 statistiku, tak zkusíme se dostat do 15 000, jo? Konec Killer's Creedu má jenom 1000 zelenutí, už jenom to jsou takový pusís. Ne, oni neocení ani to, že ukončuju sérii, halo? Nejdem spát, zůstat zhůru. Proč jsem chtěl jít spát? Ok, natočíme dvě videa z Sheep Simulatoru a ještě dáme nějaký další videa. Já už nebudu moc já zase moc okecávám ty videa a potom to bude trvat hrozně dlouho, než se někam posunem. Takže teďko nebudu komentovat ty videa, ale budeme probírat strategii, jo? Probírat strategii. Někdo jste mi říkal, psal do komentářů, abych dával věci s kapslokem a ještě něco. Oh, Sheep Simulator, první video přes 10 000, 13 000 zhlédnutí. Tyka, oh shit, hurá, nové video od nejlepšího YouTube tykunera, 400 lajků na komentáři. Oh man, thank you, danke schön, man, danke. Tak jo, dotočíme poslední video a jdem spát. Psali jste mi, abych dával názvy videí v kapslocích, takže budu dávat videa v kapslocích. Tak, jdem spát. 10 000 odběratelů, bude speciál. 12 000 zhlédnutí, man, to je tasty, jedeme dál, oh shit, právě teď se to stalo, vidíte to, vlk o zděšeném kameni, můj banger, na který jsem sázel, málo energie, jak málo energie, připadám tě jako, že měl málo energie, mám dost energie, no to bych natáčel 6 videí denně klidně, dělám srandu, nemám, ale proč, prostě potřebujeme novou techniku, ok, pustíme se do toho, tady Tube Tycoon Let's Play, doděláme ho na 0%, zkusíme to, jak to bude fungovat, když uděláme takhle 5% zájem, celý den natočíme prostě 4 díly Tube Tycoonu, jo, aby prostě nějaký feťák to YouTube Tycoonu prostě mohl mít ty svoje 4 díly. A potom třeba u toho stoupne zájem, kdo ví. Teďkonc 4 díly a pak uděláme vůbec nic, budeme dělat jenom druhou hru, OK? Games se líbilo tvé video zpeněžení, zase zpeněžení. Jestli jste si všimli, tak už se nám dokonce i zvýšil nájem, what the fuck, jak? Já bydlím furt ve stejném místě, proč je to najednou dražší? Nevím, nic moc to je, nic moc. Tak jo, ukažte. OK, views u YouTube Tycoonu docela klesají, protože zájem u toho už je minimální. 5000, ale sledujte to zhlédnutí, máme 12
tisíc odběratelů, 12 tisíc odběratelů a stejně máme na videích prostě 5 tisíc zhlédnutí. Takhle kdyby to fungovalo normálně na YouTube, to by úplně skvělý. Se vemte, to je skoro 50% odběratelů koukej na vaše videa. Takhle to nefunguje. Vemte si, kdyby Gogo měl prostě půlku aktivních odběratelů, to je smutný. Tak jo, Tube Tycoon teďko dead? A my jedeme Sheep Simulator, ok? Zkusíme, dáme poslední šanci tomu Vedry pod sem. Tak, to jsou názvy, panečku. To jsou takový názvy. Schválně, kolik to budeme zhlédnutí. Tak, denní vlog. Dnes jsem navštívil Polsko. Dnes, tečka. Co se stalo dnes? Kdo ví? Nevím. Cokoliv. Oh shit, Vedry pod sem, 10 000 zhlédnutí. 10... Oh shit, 10 000 zhlédnutí. Prd na to, ať si hrát se stavebnicí nebo s něčím. 481 lajků. Oh, počkat! Dnes má 10 000 zhlédnutí taky. Haló? Dal jsem lajky tak rychle, až jsem rozbil myš. Tak to má být, tak to je správně, děkuju za lajky. Tak jo, natočit hru. To ok, Tube Tycoon, ještě o chvilku necháme vyválet, ale myslím si, že už asi se neto neprobere. Vlog o péru, ne, jenom péro. Tak, ksit. Aby nebylo z žlutý dolárek, prosím. Žlutý dolárek už nechceme. Už chceme mít zpeněžený, protože máme těžký, drahý nájem. Jo? 376 videí za 100 dní. Wow. To je magořina, to je fakt šílený, ale. Když se to teď takhle vidím. Takový práce. Chyby, zase chyba. Hej, každopádně já to vidím tak, že uděláme poslední epizodu z Tube Tycoon. 100 000 zhlédnutí, ta série měla 100 000 zhlédnutí ve 14 dílech. To není vůbec špatný. Uděláme poslední díl a máme 330 tube mincí, což znamená, ještě počkáme, kolik dostaneme z toho posledního dílu. To bude taky pár tube mincí. Tak pět tube mincí. Ok, víc. 6, 7, ok, 8. Nice, to je tasty. Tvoje videa jsou mnohem lepší než můj světelný meč. Něco na tom asi bude. Díky, man. Tak jo, natáčecí slot, novou hru, nebo vytipujeme se nějakou tasty hru. Life is weird. Running Temple výprodej, to nechci. Co by mohlo být dobrýho? Life is weird 250, to by mohlo lidi zajímat dokonce. Máme Life is weird. Název život, kapsulkem. Ne, život. Tak, natočit. To bude views, to bude tasty. Tak jo, ještě nějaký daily vlog. Dáme ještě běžný vlog. Ochutném péru, to už tak necháme. Tak, žádný clickbaity. Život už je dost tasty na to, abychom z dneška vyžili. Ukáž, kolik to bude mít? Hodně moc. První virálek? Ne? Ne. 12 000 zhlédnutí. Ale to není vůbec špatný, to je fakt dobrý. Dáme další díl hned z toho. Nemůžeme, musíme jít spát. OK, jdeme spát, no. Co se dá dělat, man? 12,5 tisíce odběratelů, to není vůbec daleko od těch 15 000. Tam se dneska dostaneme. Minimálně na 15 se dneska dostaneme. Ten další milník totiž hitneme, jo? Ukáž? Jo, to je ta statistika. OK, jdem si pro statistiku. Málo energie. Zase. Nájemný WTF, nájemný 27 tube mincí už. Proč si berou čím dál tím vyšší nájemný? Já jsem furt v tom samém baráku, nebo ne? Halo, are they crazy? OK, dnešní den, viděli jste ty zelený palce nahoru? Tohle ten den bude fakt dobrý. To, cítím to v kostech, 500 odběratelů, 500 odběratelů za jeden den. Prosím, zvládneme, že jo, zvládneme to. Jo, kámo, Vedry, takže co bude Vedry s tím fightem? Tady, Vedry, se líbilo tvé video. Znamená to, že jsi přijmul můj zápas? A asi ne, asi nepřijmu, když se mu líbilo moje video. Shit! Ale děkuju za like, Vedry. Díky moc. 20 000 zhlédnutí. 205 komentářů. Halo? Kámo. Nice. Yes! Dáme další díl. Další díl videa bude díky, Vedry. To je jasný. Díky. A simulátor. Bude mi taky hodně zhlédnutí. Simulátor. Tak, dál, co tady ještě můžeme natočit? Daily vlogy nikoho nezajímají. To je pochopitelný. Mě taky. Daily vlogy jsou takový. Mech, musí být fakt dobrý. Díky, Vedry, zhlédnutí. Oh shit. 13 000 zhlédnutí. Já mám víc zhlédnutí na videích, než mám odběratelů. To je neskutečný, to je super. Jsem fakt šťastný teďko, co se děje na našem kanále malém, skromném. 13 000 odběratelů už. Paráda. Tak jo, vlog o udivujícím péru 16 000, já už se ani ničemu nedivím. Perverzáci, když to je vlog o péru, tak vás to zajímá, co ale denní vlogy to ne. Co je špatného na denní vlozích? 100 dní, dneska slavíme jubileum 100 dní, natáčíme. Na Tube Tycoon! Happy birthday to you! Tak jo, poslední video dne, 10 000 zhlédnutí. Pane bože, nám se tak daříte skvělý. Jdeme spát, ok? Přes 100 tube mincí za den už jsme vydělali. Wow. Paranormální jednorožci, ok. Pozone, ještě dáme pozone. Tak teďko bychom měli mít zelený, jo, správně. Prostě musíte strategicky na to, jo, už jsem to vypozoroval, to je úplně jednoduchá strategie, ale účinná. Když máte nízký procenta, tam natočte něco jiného, oni se vám zvednou jinde. Jo, zajímalo by mě, jestli to funguje takhle normálně na YouTube. To mi můžete napsat video do komentářů, jestli se víc těší
naskočíte na videa, když mezi tím jsou jiný videa, něco takového, chápete, na série. No, to je jedno. Jdeme hrát tady naší série Tube Tycoon. Oh yeah. Už nemáme 10 000 zhlédnutí na videích, ach jo. Protože jsem tam nedal caps lock, musíme tam dát caps lock. Dobrou noc. Tak, sem. Tam je dobrý den. Dobrý den. Jedno video bude dobrý den, další video bude celý den a potom dáme název videa jenom 3 tečky. Jo, tak název videa dáme prostě jenom 3 tečky. Jo, to je vtipný, Vašku, ty jsi fakt humorníček. Ok, dáme tady 3 tečky normálně. Tak schválně, jestli 3 tečky nebo 3 tečky. To je sranda. Ok, dobrý den. Dobrý den má, oh shit, 10 000, 22 tube mincí za jedno video. To je prostě na nájem skoro, za jedno video na nájem. To je fakt tasty, to bych chtěl. Tak jo, Gloom, se líbilo tvé video. Děkuji, Gloom. Naschledanou. Tak jo, 3 tečky nebo 3 tečky? Já myslím, že je jasno, je vítěz. Samotný 3 tečky jsou super. Má to dvojnásobek komentářů pomálu. Opovaž se s tímhle skončit. Děkuji za podporu, man. Naschledanou. Tak jo. Čas na spánek. Again. Ke dnešek nebyl zas tak dobrý jako včerejšek, ale už se čím dál tím víc blížíme našemu krásnému milníku. Ok, poslední díl Life is Weird. To byla docela rychlá série. Sheep Simulator ještě jeden díl, taky ji ukončíme. Dáme denní vlog, který má 45%. Vedry. Ne. Dáme konec her, otazník, vykřičník. Jakože končím úplně, ale já vlastně nekončím, protože jenom tady mám za den dva konce sérií, ale hry nebudou nikdy končit na tom kanále, protože teď se vyspíme a potom dáme další sérii, jo, lepší sérii. Uvidíme, co tam je za hry. Speněžení, sakra, potřebuji jako peníze ale na ty hry, sakra, potřebuji mít speněžený video. Oh shit, jenom 3 tube mince z jednoho videa, tady žádný, tady 4, to taky málo. Ok, já nebudu mít ani na nájem dneska, 12, tady z toho musí být hodně, jinak se neuživíme. Ok, to vypadá, že bude v pohodě. Jo, tohle je na nájem, ok. A dostali jsme kritiku. Halo, jsi normální? Proč nás kritizuješ, man? 740 odběratelů nám chybí jenom. Tak jo, jdeme nějakou dobrou hru. Portals. 850 stojí Portals. To bych si koupil, no, kdybych na to měl penízky. The Sign. Ok, dáme Cloudrim, dáme Cloudrim, pojmenujeme to Skyrim, protože, kámo, Skyrim. Miluju tu hru. Srdcovka. Natočíme další epizodu a ještě jednu hru najdem. Ještě nějakou cenově dostupnou hru k tomu. Svět lepidla. Lepidlo. Oh yeah. Nevím, co to má být za reálnou hru, ale ok, ukažte se. Doufám, že to nebude propadák, tedy dáme. Oh, už jsem se bál, že dneska nebude nic, že v tom videu nebude. Hodně jsem nedvykl s tím kuřit, to je hashtag prank. Ale mýlil jsem se, bude to tady. Tak jo, to je perfektní video. Tímhle toto video konečně nabralo na smyslu, takže hitneme 15 000 odběratelů. A jsem spokojený. Spokokoko. Ty jsi normálně herní Sindel S. Ne, že bych byl proti, jen ho nesnáším, víš co. Hehe. Jsem zmatený, hehe. Ta fakt, co to bylo. Ok, lepidlo si nevedlo už tak dobře, ale Skyrim 15,5 tisíce, je nice. Speněžení, není možný speněžení na mém pranku zase. Proč mi nedáváš speněžení na pranky, kam? Proč mi to děláš? Ok, pokračujeme v Cloudrimu, pokračujeme. Tak, ten zájem je šílený. World of Glue jsou hrozně velký zájmy, ok, dnešní den byl jenom herní, nevadí, ničemu nevadí. Hry jsou sranda. Šup, 15 000 zhlédnutí again. Wow, zase víc zhlédnutí, než mám odběratelů, já si nestěžuju. Tak jo, kam to teďko nás zavede? 16, 17 000. Krásný video, jako vždy za to. Děkuju za to. To je fakt pusinka. Jsem dostal pusinku do komentářů, to asi první ze všech. Ok, prodám Škodovku. Fuck you. Já nejsem žádná reklamní společnost. 25 000 zhlédnutí, 50 tube mincí. Ok, nevím, jestli to dá pořád. Je to virál nebo ne? A to není virál, to je prostě jenom sakra úspěšný video. Ok, chybí nám 63 odběratelů jenom k našemu milníku. Shit, tak to dokončíme to videem s názvem Milník Bráško. Já neumím psát, že jenom Milník Bráško. Dvojtečka O. Yes. Je to tam! Mě fakt zajímá, co to je ty statistiky. Ukaž mi to. Nebude možné speněžení. To jako proč, bráško? To mělo docela málo zhlédnutí. Chybí nám 4 odběratele, pane bože. Ok, tak prostě Cloudrim to zapíchne. Cloudrim 5, hashtag 5 to zapíchne. Pojď. To zvládneš, man. Oh yes, je to tam. Oh, fuck yeah. Gratuluji. Zvládli jsme to. Ukázat stránku milníku. Statistika. Oh shit, takže tady to vidíme. Takže co se nám tady dělo, co tady můžeme najít? 3 měsíce. Tři měsíce vlastně natáčíme. Takže tady, dámy a pánové, tady můžete vidět. Pokud začínáte někdo na YouTube, pokud byste
kdybyste chtěli něčeho dosáhnout. Tady vidíte přesně tu křivku, jak to půjde, jo? Ze začátku to nebude nic moc, potom něco přijde, bude to super, ale nečekejte, že to tak super zůstane navždycky, zase to půjde dolů. Ale pokud se budete dál snažit, tak to zase půjde nahoru, do nějakého bodu, pořád to bude, pak to bude zase níž, ale už to bude vejš než poslední níž. Prostě pokračujte v tom, co děláte, jděte si za svým, vždycky to půjde. Statistiky Tube Tycoon nelžou, ok, je to tak. Demografie, koukej na nás lidi starší 55 let, tomu bych rád věřil, ale tak to není, kámo. Nevadí, ok, 15 000 odběratelů, nový milník, máme takovýhle profi statistiky, úplně krásný, výnosy, sledovanost, komentáře. Seriózně, máme hodně komentářů, když to srovnám sám se sebou. Těch komentářů je fakt hodně na to, kolik máme odběratelů, tolik nemám ani já. That's sad, man. Každopádně, to video mě docela vysílilo, ale opět jsme se neskutečně posunuli. Příště budeme šetřit a navštívíme město a vykoupíme celý tady ten obchod, vidíte to, kamery, mikrofony, editační software, internet, postele, všechno bude naše, ok? Dáme další milník. Tak jo, ale pro dnešek už je to všechno, už natáčím hodinu. Pokud se vám tohleto klidnější video líbilo, určitě nezapomeňte hodit like, odběr na tuhle ten kanál, aby vám neuteklo žádný další video, tak teď můžete video sdílet vašim kamarádům, abyste se mohli dívat společně, nebo se můžete podívat na starší díly tuhletý série. Okay. To je ode mě opravdu všechno. Přeju vám hodně síly do příštího týdne, protože teď to natáčím tak, že to vyjde v pondělí, takže pondělí však. Takže tak, pozítří za dva dny jako vždycky se nás budou opět těšit u dalšího videa. Mějte se pěkně a na skle! Teď by byla sranda, kdyby se mi smazal záznam, to už se mi taky stalo s jedním videem. Please no.